Nazdar Parto, já vás vítám u hry Stranded Deep. Trachta vyrazil lovit medvědy a vlky do kanadské pustiny. A já jsem ho dlouho přemlouval, ať se mnou proletí na tropický ostrov, ale on říkal, ne, ne, zima je mi bližší a mně je bližší válení se na pláži. A tak jsem si říkal, vyrazím si na dovolenou a vezmu vás se sebou. Takže se pohodlně usaďte, dáme si náhodný svět a podíváme se na to, jak vypadá hra, která se jmenuje Stranded Deep. Koupil jsem si letenku na tropický ostrov, tak doufám, že tam bude všechno špinavý, vlhot, ale první třída, to je jasná, podívejte, vínečko a tak, turbulence. Ano. Můj milý deníčku. Den první. Chtěl jsem si odpočinout od trachty a od lidí a zdá se, že se mi to splnilo. Vidím ostrov, pluju na něj. Pojďme. Ta-da-da. Můžu plavat tady blíž? Neslyším cákání vody. Jak je to možné? Že by nějaký problém v nastavení této hry? Music nechci asi úplně, ale efekty, co? Nějaký cákačky? Jistě, že to chci uložit. Tak, hraje Firly a cestu pořád. To znamená, je možné, že tady zrovna voda úplně nebude čvachtat. Tak, vyskočíme si. No ale to prostředí. Vítejte na tropickém ostrově. No tak, podívej, pane Kráb, co mi s váma? Mám otevřít crafting menu. Projdeme si takový krátký tutoriálek. Stone tool, jo. Tak, co by ne, já si to tady vycraftím. Stone tool, podívejte se. Beru. Hohoho. Tak pojď, kde je ten krab? Já si tady hnedka rozdám s krabem. Jídlo je důležité, to jsou proteiny, to je jasné. Ano, děkuji. A mám vycraftit refine knife. Dobře. Co na to potřebuji? Třeba na to lashing, stone, stick. Tak stick mám. Ale, no, nebudem to rozvádět. A potřebuji nějaký fibrous leaves. Takže, pojďme. Yuka, pojď. Ty budeš určitě Juko obsahovat nějaké ty fibrous leavesy, ne? Pojď. Kácím to, nebo to nekácím, nebo co tady dělám? Aktuálně. Já bych rád kácel. Aha, pozor. Fibrous leaves, tak to je ono. Tak jdeme hledat nějaký mladý palmičky. Dobrý den, palmo, jste dost mladá. Ano, děkuji. Tak, kolik se jich potřeba? 4 asi. Tamhle vidím plachtičku, no uvidíme, co všechno budu muset postavit. No. Já můžu vylézt na strom, jeníčku. Jestli spadnu, to budu úplně nešťastný Lexa. Hele, hihi, pojď, beru kokosák. No to se moc nerozhlídnu, nemeníš o něco. Tak, celá tahle hra, já už o tom začnu asi hovořit.
je o tom, že jste na tropickém ostrově. Musíte si postavit nějaký ten work, prám. A samozřejmě jako u každé survival hry se snažíte přežít, to jsem zapomněl dodat. No a jsou tady náhodně generované ostrovy. Já si myslím, že jsem přidal ty efekty moc, takže já je zase uberu. Zase jako nepotřebuju, aby mi to tady přeřvávalo. Každý můj krok. Tak. A musíte si vybudovat určitě nějaké to zázemíčko, no a potom objevovat a objevovat a objevovat. Tak to, jestli tady bude tolik kokosů, tak se nebojím, že bych umřel úplně hned. Tak, pojďme se podívat, co všechno můžeme vycraftit. Ještě potřebuji jeden. Tak, máme tady nějaké základní kraftící věci. Nějaké ty domečky, takže proběhne i rastováníčko. Ano, a tady samozřejmě rafty. To bude super. Je to i o průzkumu pod vodou, to znamená, by nemuselo být vůbec špatný. Tak. Uvidíme na co všechno narazíme v téhle hře. Já se přiznám, nechtěl jsem sledovat nějaký videa na internetu, abych si to nespoiloval, protože jakmile zemřete, tak jste samozřejmě permanentně mrtví. Vidím kyblík. No tak ten samozřejmě chci. To je jasné. Tak tady budeme mít plachtu. Z toho by pak určitě šlo vytvořit nějaký chytač deště. Nebojím se, že tady bude přebytek pitné vody, to jako asi ne. Možná vypít ten kokosák, co jsem na to, jestli je to tak natolik reálně zpracované, tak můžu se napít přece té vody. No, nevadí. Vycraftíme si tu kudlu. Ať musíme začít od píky, že? Jo, já jsem si ještě nedal ten lešink. Tak dobře, tak nejdřív vycraftíme ten to lano. Výborně, tak, parádička, krásička. Crafting. Nožíček, ukaž. Ale tak, ten vypadá mnohem lépe než ta bída, co mám v ruce. Tohle to. Vycraftit campfire. Není problém, ochu. Nejdřív si to rozdám s dalším krabem. Výborně, děkuju. Tak, ukaž campfire. V čem by mohl být? Tady? Ne. Takže bude normálně tady. Campfire pit a campfire, ano, pojďme. Potřebuji sticky. Dobrý den, je tady někdo, kdo tady má se mnou stick? Fikus? Já jsem sám na ostrově, tady nemůžu mít moc sticku. Ale wood sticky, ano, to je věc jiná. To je věc jiná. Ještě nějaký mladý fíkus, který by se tady chtěl. Ano. Tak z vás padá jenom bohužel fibrilátory, ale to v míře větší než malé. Já bych potřeboval nějaký mladý stromek. Já nevěřím, že dokážu porazit takovouhle velkou palmu takovýmhle pižlátkem. Na to potřebuju pak kudlu. Ne teda, sekeru. Pojď. Pojď a dej mi klacek. Tak, hezky, to se mi líbilo. Ukaž, tak. Tady vidím takovou jako hezkou základničku, někde na pobřeží, ať rackové lítají. Tady je paráda, tady se mi bude líbit. kde pak Kanada? Kam na mě s Kanadou, pane Drachta? Tak, pojďme na to. Campfire. Crafting. Tak, kam pak si obouchnem? Tak, ať nerozšiřujeme požár. Nerad bych uhořel hned. Craft kindling. Bože. Co je kindling? Děláš si ze mě srandu. Jo, tadyhle je nějaký kindling. No, to je dřevíčko, no tak. To umíme. Samozřejmě umíme, jen co tady najdu ještě nějaký mladý proutek, který bych mohl ohnout. Že? Máme tady něco takového. S tímhle rozhodně nemůžu porazit strom, to mi ani neříkejte. Máme, vidím nějaký mladý ohýbač. Ano, fíkus, bereme fíkus. Přátelé, já teda se přírodovědě moc nevyznám, jo. Ale to nevypadalo jako fíkus. No, asi říkáme, každý fíkus jsou nějak jinak.
Tak, crafting. Tak, paráda. No, to je nádhera, ne? Dřevíčko, interact. Use kindling on the camp to fire out, to dobře. Ne, nedělej tady problémy, Lexo. Výborně, než si ještě zvyknu na ovládání, tak to samozřejmě bude chviličku trvat. Inventory. Děkuji. Ukaž. A jdeme zapalovat. Takhle se vrtí dřívkem do bříška. Super, nejsem jistý, jestli to děláš správně, hochu. Já jsem jednou zkoušel dřívkem zapálit oheň, dámy a pánové. Bylo to teda přes luk. A není to žádná legrace, bylo to na skautském táboře. Ale pozor, no tak, já nejsem žádnej malej trouba, koukám. Ty ses narodil jako zálesák, gochu. Co by ne? Interact? Tak můžu asi to. F-ko mi ukáže moje survival hodinky. Tak dámy a pánové, sledujte. Co? Já spadnu. No to je parádička, krásička. Nepřežil jsem ještě ani den, tak to mi ani nemuseli říkat. Ale ukazuje mi to, jestli mám hlad, jestli jsem zraněný, anebo jestli potřebuji spát. To jsou hodinky pro znalce, jak se říká. No, tak super. Už víme. Mám použít kudlu na kraba. Dobře, tady vyházím. Vezmu si kudlu a slíknem z kůže kraba. No jo, masíčko. Ne. Vem to. Tak, hezky. Vypreparuj mi ho. No jo, no jo. Tak, maso hodit do ohně, budíš. To taky asi jako dokážu. Medium meat. Ale můžeš to tam nějak hodit jako normálně inteligentně, jakože fakt do ohně? Ne. No dobře. Budeme muset vyřešit. Já jsem si všiml, jak jsem to tady teďka projížděl, že tady jsou nad oheň různé vychytávečky, kde bychom mohli ogrilovat masíčko. Hodně se mi líbilo tohle, smoker, ano, vyudit si to trošku, to bude super. Akorát na to ještě budu potřebovat pár věcí. Ale nevadí, já nezoufám. Už se nám to rozjíždí, když přežiju první den na poprvé, tak si myslím, že budu moc být spokojen. Podívejte se, to je nádhera. Já jsem tady nejradši lehnu ladal nohy nahoru, ale samozřejmě nemůžem. Tak, mám se na tady použít na kokosáka kudlu. Ať jsou autoři spokojení. Výborně. A ježiš, to je jak blbej. Tak. Shelter, to self, save your progress. Jo. Dobře. No tak to já samozřejmě chci shelter v tom případě. Ať si můžeme uložit náš progres a až se sem budu vracet, tak ať můžu to. Palm front, lashing. Tak já bych si nejdřív s dovolením vyrobil asi sekeru. Stone. Stony a lashingy. Takže. Šup. Nějaký ten lashing se vždycky hodí, že? Pane, vy jste lashing. Lenoshing. Lenoshing to by mi šlo. Medium meat. Jen se opékejte. Nemůžu vás hodit blíž k ohni, tak se opékejte jak draci. Já bych potřeboval tady nějaké vzrostlé juty. Tamhle vidím. Hupiky, hupiky. Co to bylo za zvuk? To bylo jak když se tady objevilo hejno trpaslíků. Tak minimálně 7. No, ty jsi mi odlít nějak hodně daleko. Tak kámen se mi taky hodí potom. Kamenou sekeru, že? Tak, výborně. No tak, super. Co, nejdřív si dáme lashing, že? Lashing. Takový menší lashing bych si dal, děkuji. Vykraftíme sekerku. No, co je s tou?
Jo, to musím ještě tohle vyrobit. No tak dobře. Už by bylo všechno. Tahle ta je nějaká lepší, nebo jak to je? Jo, to je lepší, hoši, hoši. Ale nejdřív musím vyrobit tuhle krůdé. Ještě jeden stone tool. No tak, ale nezdržovat. Pánové, to je zbytečně na moc kroků. Tak. Jednu krůdku. Kuka. No tak to je ale sekerka, hoši. To je sekerka, koukejte. No jo, ta je. Ukáž a můžu tu lepší hned. Ještě jeden lešink a budu mít lepší sekerku. To chci. Takže. Pojď a nahoď mi nějaký ten lešink. Nějaká nezralá palma, je tady? Ano, je tady. Na, na, na. Tak. Kolik jsem jich potřeboval? O pozor, wild potato. Tak to nevadí. Tak já zkusím pokácet svůj první strom. Dámy a pánové, můj první strom má první palma. Běž dolů, ty spadneš, to ti povědám. Ano, padá! Jo, nikdo tady se mnou není, tak nemusíme křičet jak blázni. Já si k tomu kleknu, já si u práce rád posadím. Tak, tu. Co to jo? Něco mi tady křupe. Lok, můžu už vzít, ano, děkuji. Děkuji. No. Cčko. Já jsem čekal, že dostanu nějaký ten vršek od těch, abych mohl postavit shelter, ten palm front. Ale nic takového se nestalo, takže to asi nepadá ze všeho. Což je na prd, ale minimálně si vezmu jedno lanko a podívám se, zda si můžu vyrobit tu lepší sekeru, že? No tak, haha, pojď lepší sekero. A poraž ten strom. Tak, ty jdeš dolů, hele, ty se skácíš. Bada! Palm top, ano, je ono. To bych mohl možná tím nožíkem spíš, ne, asi oříznout. Já bych potřeboval ořezat ty listy. No tak, moment, tady už se stmívá. Tady už se setmělo, jakože ostře se tady setmělo. A já stále nemám nějaký ten palm front. Jak to mám sakra udělat? Sticky. No tak hele. Ty bereš ochu do ruky, rychle, co nejrychleji. Bych se nebál říct, sekeru. Zkusíš tady něco skácet úplně strašně. Tak. Co to je za zvuk, tyjo, vždycky. Když to spadne, to je jak, když spadnul pytel brambor. Nedám si pokoj, ještě pořád sekám. Chci na menší kousky. Ano, děkuji. Woodsticky. Tady bych potřeboval ještě tenhle palmlok na woodstick. A palm lock se změní na lock a pak na sticky. Musím se naučit, co z čeho padá. Abych to dostatečně dobře vždycky zpracoval a nesekal tady do toho jak největší troubelín. Ano. Kde je? Co to bylo? To někam odlítlo úplně. Palm top. Jestli zase... Hele, já to chci sebrat. Jupi! Ne, to nebylo ono.
Skvančic. Proč nemůžu sebrat žádný vršek? Poradí mi někdo tady. To tady lítá ty vogo po celý pláži. Já bych chtěl ten shelter už. No styků už mám asi milion. Nějaký ten lešink už může proběhnout, nemůže, takže to si pak najdu. Jak to tady vypadá? Tady se setmělo, jak jsem na tom sídlem, co hodinky. Jídlo, pití, pohodička, klídeček. Fakt mě strašně rozčiluje. Jak to strašně... Voice asi ne? Co to je? To jsou nějaký efekty. Podivný. Ty kroky mě to přijde stejný teda. Hnus. A bída. Slumím to celý. Tak a bude. To vůbec nemá efekt. To se zní jak když tady dupu. Po rakvích normálně, když tady běhám. Tak. Šupik. O, pozor. Co to je? Upíři. Upíři! Napadli mě upíři. Na to bacha. Da-da-da. Vůbec není slyšet, ale kroky, to je zajímavý. Ty tady teda jsou pořád. Já bych nerad, aby mě tady pokousali netopíři, no. Takže uvidíme. A teď nějak budu muset asi bušit jak zběsilej do toho vršku té palmy, ať ho někde uříznu, nebo já už fakt netuším. Takže, hele, jdu. Nože, jdu. Sekám do palm topu, jo, jako drak. Tak, ten se ulomí. Furt ho tam vidím. Nechci ten lok. A pozor, máme lupeny, tak teď už víme, jak to zpracovat. Tak málo lupení, to mi ani neříkej. Doufám, že to stačilo. Kolik jich potřebuju? Dobrý, a už jenom to lano, a to si myslím, že máme, ne? Ne, ještě potřebuju. Tak, pojď ochu. Tak, slibuju, že do příště si pohraju s tím zvukem, který je tragický. Vůbec nevím, co tím kdo chtěl říct, že tady budu takhle pobíhat a... O pozor, bramburky, beru. Samozřejmě beru. Jo, paráda, bude lešink. Bude lešek semelka. To si poslechneme tady u táborového ohně. Medium meat mně přijde, se úplně nepeče, ale budíš. Ale tady se každopádně... 3 ze 4, vždyť to před chvílí bylo plný. Co to je za nesmysl zas? Jako budu muset skácet ještě jednu palmu, mi chceš říct, jo. To mi neříkej. 3 ze 4, no fakt, že jo. Ne. Pojď dolů. Ať už sejmu. Já to tady všechno vykácím a pak už nebudu mít z čeho jako brát. To jsou vyčerpatelné zdroje. To není jako neomezeně těch stromů tady. Já se ani nedostanu na druhý ostrov. Musím se přeplavat, jo. Tak uvidíme. Palm top. Už to tady. Do topu. Sekám. Jako drak, výborně, tak. Naval ty lupeny. Už nechceš? Asi je na maximální nosnosti. Takže, šup. Crafting. Ano, samozřejmě, takhle dáme si to takhle hezky. No to je nádhera. Tak savenu si to. Ano, to si samozřejmě savenu. Tutorial complete.
Teď už mi radit nebudete? No tak. Tak dobře. V tom případě já se tady s vámi pro dnešek rozloučím. Doufám, že vás hra a video baví. Pokud ano, nebojte se to vyjádřit svým lajkem. A já doufám, že se uvidíme zase v příštím díle. Nazdar, parto!